Mario, po dobe sa svrátil na palubovku Benaga, tentokrát ako host. Co říkáš dnešnímu utkání? No, pre mňa to bolo samozrejme špeciálne utkanie, lebo človek hral predsa proti niektorým svojim spoluhráčom. Na tento zápas prišiel Angelot, v bránke Michal Mareš, s ktorým hrávam v Chemkomexe, takže proste veľa vecí, prečo to bolo pre mňa špeciálne utkanie. Bola výborná atmosféra, takisto ako vaši fanúšikovia i naši fanúšikovia urobili veľmi korektnú atmosféru. A musím dať vašemu týmu poklonu, lebo i keď minulý rok sme boli s Benagom tretí, myslím si, že momentálne ako ste hrali, tak to bolo lepšie ako to, čo sme hrali minulú sezónu. A len škoda pre vás, že ste takto nehrali od začiatku sezóny, mohli ste byť tabulkovo niekde inde. Co říkáš na výkon práve Angelota? Upozorňoval si spoluhráče na nej, práve on asi ťa nejvíc zamestnával. No, samozrejme, že som upozorňoval. Angelot je hráč, ktorý veľmi chce získať niekde okolo polovice loptu, vie to dobre spraviť a chodí rýchlo do brejku. A veľmi dobrý podľa mňa bol aj Amrani, a ktorý podľa mňa s Angelotom urobil veľmi, veľmi dobrú dvojicu a myslím si, že v niektorých momentoch Amrani rieši veci viac rozumom ako Angelo, lebo Angelo je ešte stále bavečkár. A v Španielsku to neodúčili a chce mať z toho futsalu radosť, zatiaľ čo Amrani hrá možno viac predtým priamočiarejšie a chce dať jednoducho gol. Akého soupeře by si přál pro playoff? No to neviem, Benago by bolo fajn. Dobrá atmosféra, i keď by to boli ťažké zápasy, ale ja mám túto halu rád. A takže asi Benago a myslím si, že vôbec nie ste bez šance dostať sa na to 6. miesto. My to 3. miesto už asi udržíme. Je tam veľká priepasť smerom hore i dole, takže je celku reálne, že sa stretneme. A aký máš ty ambice pro letošní sezónu? Chtiel by si zahrať v finále? No, človek musí rozmýšľať postupne a ak dostaneme Benago na playoff, síce i hoci ktorého iného supera, budú tu ťažké boje. A človek by rád išiel krok za krokom, takže ešte sme nespravili sa štvrťfinále, ale samozrejme finále je jasnou mnou. Dnešní výkon Benaga rozhodne nebyl hoden 9. místa, souhlasíš? Souhlasím s tým, ja som na to upozorňoval i na minulý víkend, jak sme hrali v tom Vsetíne, že proste tá hra sa úplne rapidne zmienila, samozrejme na jakoby směrem k tomu dobrému stylu hry. Dneska jsme podali si myslím, že super výkon. Nezasloužili jsme si prohrát, ale jde o golech. My jsme ze stavu 1-0 a do konce poločasu myslím si, že jsme nejméně 4 tutovky nedali. Kdyby jsme tady z těch 4 tutovek dali jenom jeden, tak ten zápas odehrál jinak. Soupeř 4 střely, 3 goly. A z těch 3 golů možná 2 takový, které ani neměly být. Jo, takže šťastie asi im přalo, ako neviem. Ja nemám co vytknúť hráčom, naopak chci je proste pochváliť od neho, pretože nechali si všechno tam. Myslím si, že i diváci tohle ocenili a proste máme akoby práce pred sebou a teď sa pripravíme na příští pátek do Tanga. Jak by si zhodnotil souboj Angelot versus Mario Vozár? Ja si myslím, že ako tam je to jednoznačne o Angelotovi. My sme samozrejme pri vší úcte k Mariovi Vozárovi, ktorý je skvelým golmanem. My sme mu to usnadnili, pretože pořád sme ho trefovali. Upozornil som na to radšej, že ať počkají, proste ať naznačí strelu, jo, že budú střílet a on pořád padá dolu. Měli ty střely jakoby zvednout nahoru. Oni mu pořád dávali nějaký střední střelík, ve kterým on královal. Jo? Já si myslím, že Angelotovi tady v republice málo golmanů můžu mu něco udělat jakoby jedna ku jedný, ale nedá se s tím nic dělat. Nemám co vytknout. Včera přiletěl, de facto dneska jsme měli ráno taktický trénink a viděl si prostě, jaký výkon podal. Hrál skoro 40 minut v kuse, nic jiného prostě než mu poděkovat nezbývá. Samozřejmě i všem ostatním klukům, protože všichni, myslím si, že nechali duši na tom břiše. Poslední věc, už dvakrát v sezóně si mi avizoval, že teď bude to nový Benago, ale to nový Benago podle mě přišlo až teďka na Bohemku. Dneska jsem viděl rapidně jiný výkon než v celý loňské sezóně. Čím to je? Já si myslím, že bohužel musím to tuhle hru prostě dát i na vrub těch dvou hráčů, kteří de facto jakoby byli vyřazeni z kadru nebo skončili momentálně nebo úplně, to je jedno, jak to budeme nazývat, ale ta tichá, ta síla toho zápasu už se rozdělila ve všech hráčích. Ty ostatní hráči, kteří předtím čekali prostě na fílu, co on udělá, teď už si beru na sebe a myslím si, že už hrajeme daleko víc kolektivní, než to. Myslím si, že jsme všichni viděli, jak jsme byli disciplinovaní. To sami prostě začalo to v tom Homa Cupu ve Vsetíně a budeme pokračovat tím trendem. Nebudeme se bavit s rozhodčíma, se soupeřem, s lavici, mezi sebou nic, jenom budeme se podporovat a soustředit se na výkon.
Marceli, s prominutím, dneska to byl zápas pro tebe den blbec. Nemám k tomu co říct, prostě jak jsem řekl, kdyby jsme hrali do rána, tak prostě gol nedám. Milion šancí a nic, nic. Proč podle tebe? Není chyby klid v koncovce, prostě to zakončení není s chladnou hlavou, prostě moc si a asi je to špatně. Ne? Jak moc se změnila tvoje pozice v týmu po Choma Cupu, kde jsi byl nejlepším střelcem? Tak, měla. Já si myslím, že taky pomohlo mi to, že jo, tak chytl jsem se nějakým způsobem. Benny mi dal strašně moc prostoru, v dnešním zápase hrál jsem strašný počet minut, což mi pomáhá jedině tady tohle. Abych hrál, dostávám se do šancí, jen to zlomit, no. Proč to dneska nevyšlo? Netuším, my dostaneme gol vlastně ze dvou střel, dostaneme tři goly a co nedáme, prostě to je o tom, o těch golech jenom, to je celé, prostě nedáš víc golů, jak soupeř můžeš vyhrát. A co říkáš na spolupráci s Angelotem a Amraným a ještě jste hráli vaně třeba s Lištvím? Tak určitě super, Angelo přiletěl vlastně včera a víme, že to je futsalista výborný a nemám s ním problém, určitě si s nima zahrát, jako je to super, oni vidí strašně moc prostoru, umí to s balonem, pomůže člověku na hřišti, jako super.